Tak kdybych chtěl žertovat, tak řeknu Lochneská příšera, všichni o ní mluví, nikdo ji neviděl, ale vzhledem k tomu, že jsem jedním ze spoluzakladatelů sdružení Jagello a potom Estatu, tak se mi samozřejmě vybaví mechanismy, které zpříjemňují kontakt občana se státem, zabezpečují takové mechanismy, aby občan byl co nejméně obtěžován a stát mu sloužil, byl tím pádem co nejmenší a fungoval efektivně. To, že je to věčný souboj s byrokracií, která má tendenci narůstat geometrickou řadou, když se to chviličku nehlídá, tak je pravda, a na druhé straně celá řada těch věcí, které jsme v době, kdy jsme ještě nebyli ve vládě, vymýšleli v Estatu, se dnes realizuje.